Dobrý den u přehledu zpráv z uplynulého pracovního týdne. Letošní úroda jablek na jihu Čech bude velmi dobrá. Pro spotřebitele v obchodech ale levnější nebudou. Český trh totiž začínají zaplavovat dotovaná polská jablka, která srážejí výkupní ceny. Doplatí na to čeští pěstitelé. Ceny jablek se v obchodech zatím nesnížily. Většina jihočeských ovocnářů si letošní úrodu jablek pochvaluje. Týká se to i pěstitelů z Chelčicka a Lehenicka. Tak úroda je nadprůměrná. Pěstitelé už zahájili sklizeň, která by měla být velmi dobrá. Smůlu měl ale Pavel Fried. Jablka pěstuje v chladnější oblasti Hoříkovic na Prachaticku. Jeho úroda bude slabá. Některé odrůdy kvetly dobře, ale bohužel jsem byl postižený dost masivními jarními mrazíky. Na jabloních odrůdy Jonagold je málo plodů. Kvalitu jablek ovlivnil mráz a kroupy. Jsou tam mrazové škody, ať už švy nebo různý trhlinky. Pavel Fried pěstuje jablka na 20 hektarech. Loni sklodil 300 tun jablek. Letos to odhaduje jen na 70 až 80 tun. Celkově moje úroda je na úrovni 25% loňských sklizně. V sadech na Lehenicku je sice úroda jablek nadprůměrná. Pěstitelé se ale obávají nízkých výkupních cen. Tak největší problém v letošním roce bude asi s odbytem. Zákazem vývozu jablek do Ruska přišli polští ovocnáři o odbyt. Dotovaná jablka se snaží prodat na českém trhu a tím srážejí výkupní ceny. Budou byti na tom producenti, na který budou odbytové organizace ty prodejní řetězce tlačit na snížení ceny. Pavel Fried prodával v loni kilogram jablek za 10 korun. Odběratel mu letos chce dát sotva polovinu. Mluvil dokonce o 4 korunách, takže obávám se, že to je úplně... Jako kdybych si lehnul, tak možná by to vyšlo na stejno. Část jablek v jeho sadu zůstane na stromech. Při nízké ceně se mu sběr jablek a placení brigádníků nevyplatí. Přestože je letošní úroda v Evropě nadprůměrná, pěstitelé nevěří, že budou jablka levnější. Ale já se s tím, co sleduju v obchodě, tak se ceny nesnížily. Přebytek kvalitních jablek tak pravděpodobně nebude výhodou ani pro spotřebitele. Ta cena těch jablek v tom obchodě, kromě nějakých akcí jednorázových, se příliš nesníží. Vypadá to, že na současnou situaci doplatí někteří čeští pěstitelé. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Útulek pro týraná zvířata u Nových Hradů zachránil Fenku Stafforda z 11 štěňaty. Fenku Donu převzali před několika dny pracovnice útulku ve zuboženém stavu. Byla dehydrovaná, nedostávala dostatek krmení a navíc měla na bocích stopy po úderech. V útulku se pomalu zotavuje a všech 11 štěňat se má čile k světu. Fenka Dona má za sebou pohnutý osud. Údajně ji měli u sebe drogově závislí, kteří se o ní vůbec nestarali. Fenku s 11 štěňaty přivezli do útulku pro týraná zvířata dvě ženy. Byla vyhublá, dehydrovaná a na bocích měla stopy po kopancích. Veterinář navíc zjistil, že má silný zánět dělohy. Na pracovnice útulku vrčela a nechtěla si je k sobě vůbec pustit. Donečku, když přivezli, tak byla hrozně podvýživená, úplně strašně hubená a psychicky na tom byla velice špatně. Takže jsem jí začala podávat bachovokytovou terapii, kapičky na srovnání psychiky, tak už je to podstatně lepší, ale je hrozně nedůvěřivá vůči cizím lidem. A když nám ji přivezli, tak strašně krvácela a štěňátka byla hrozně hladová. Dlouhodobým strádáním měla Fenka zcvrklý žaludek a dostávala tak každé 3 hodiny krmení. O svá štěňata se ale i přes svůj zubožený stav dobře starala a stará. Se štěňátky je v pokoji, kde pracovnice útulku topí, aby neprochladly. Mají tam 20 stupňů. Přes den i v noci, takže to vlastně všechny ty boudičky jsou vytápěny, takže ty pejsci tady mají veškerý pohodlí, který potřebují. Všechna štěňátka, 5 fenek a 6 pejsků, jsou zdravá. Kdyby Dona se štěňaty zůstala u původních majitelů, zřejmě by uhynula. Štěňátka, když nám přivezli, tak jim bylo tak asi 14 dnů. Byly hrozně maličky, ještě byly slepí a Donečka vzhledem k tomu, že teda jí nekrmili ani neměla vodu, tak vůbec neměla mlíčko. Po několika dnech v útulku pro týraná zvířata se Dona dobře uzdravuje. Začalo se jí dělat mléko a tak štěňátka rostou jako z vody. Už se o ně hlásí zájemci. Štěňátka vlastně teď už je jim něco málo přes 3 týdny, už koukají, už začínají běhat. Noví majitelé pro ně budou jezdit a nové majitele my si ale budeme i pečlivě vybírat, aby se nestalo, že i ty štěňátka jednou budou trpět jako jejich maminka. Útulek pro týraná zvířata u Nových Hradů funguje necelý rok. Psi tady mají veškerý komfort a ty, které se podaří uzdravit, mohou jít k novým majitelům. Oproti klasickým útulkům má ale tento přísnější pravidla pro výběr páničků. Lucie Kándlová, Jihočeská televize. Nové turbookružní křižovatky u hřbitova v českobudějovické části Mladé způsobily mezi řidiči velký rozruch. Dvě okružní křižovatky s přejezdovými prahy totiž část lidí kritizovala.
Turbokřižovatka, která denně umožní průjezd až 40 tisícům vozů, má ale v Budějovicích i své zastánce. Turbookružní křižovatky jsou bezpečnější a kapacitnější než klasické křižovatky. Tvrdí to Stanislav Rataj, člen dopravní komise a budějovický zastupitel, který moderní křižovatky ve městě prosadil. Jsou jiné v tom, že mají dva pásy a tyto pásy jsou odděleny přejezdovými Prahy. V Českých Budějovicích se po dvou turbokřižovatkách jezdí od srpna. Novinka je součástí čtvrté etapy za nádražní komunikace. Reakce řidičů na moderní křižovatku byly rozporuplné. Tak teď jsem se zvykla už dobře, teď už je to v pořádku, ale přítel ten nadává pořád. Je to částečně rychlejší, ale nesmí se stát za tím kruhovým objezdem, který je tady kousek od nás, dopravní nehoda. Já jsem potom teprve po druhý a musíme se na to zvyknout trošku. No. U Budějovic jsou první dvě okružní křižovatky tohoto druhu v České republice. Řidiči ale musí dodržovat několik důležitých zásad, aby pak nebyli překvapeni. Zařadit se do příslušného pruhu a ten pruh i přímo na turbookružní křižovatce ho sám navede na výjezd. Řidiči si musí správný pruh a směr pro výjezd vybrat před křižovatkou. Na kruhovém objezdu už není možné přejíždění z pravého pruhu do levého. Jsou tu přejezdové Prahy. To znamená, když jsem v pravém jízdním pruhu, tak můžu odbočit pouze vpravo. Když jsem v levém pruhu, tak můžu odbočit zase vpravo anebo v přímém směru. Stanislav Rataj kritiku řidičů chápe. Problém ale není v turbokřižovatkách. Chyba je podle něj ve špatném a nedostatečném dopravním značení. Mělo by být vodorovné značení řádově 100 až 150 metrů před nájezdem na turbookružní křižovatku. V některých místech jsou ale šipky na silnici jen 50 metrů před křižovatkou. V tom vzniká ten největší problém, že řidiči nemají dostatečnou vzdálenost na to a čas na to, aby se zařadili do pravého nebo do levého proudu. Turbokřižovatky měly pomoci budějovické dopravě v době uzavírek Novohradské a Dobrovodské ulice. Lidem ale chybí i lepší svislé značení. Řidičům nákladních aut zase nestačí šířka pruhů. Tak ty kruháky jsou docela jako pro kamiony úzký, vzhledem k tomu, že tady pracuju, tak jako špatně se jim sem najíždí. Podle dopravních expertů je ale šířka dostatečná. Pro nákladňáky je konstrukční rychlost křižovatky do 20 km za hodinu, pro osobní auta 30 až 40 km. Turbookružní křižovatky vymysleli v Nizozemsku. V celé Evropě jich je zhruba 500. Je pravda, že ty řidiči, kteří jezdí po Evropě, tak si na to zvykli velice rychle. Po pořádné úpravě dopravního značení by si na turbokřižovatky měli zvyknout i Češi. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Obyvatele českobudějovické čtvrti Nové Vráto ohrožuje olovo z místního kovošrotu. Zdraví škodlivá látka zde totiž několikanásobně překročila povolené limity. Jednoznačně to vyplývá z posledního měření, které na žádost místních obyvatel zpracovala inspekce životního prostředí. Rozsáhlý areál kovošrotu přitom sousedí s místní mateřskou a základní školou, které navštěvuje 150 dětí. Už déle než 20 let svádí obyvatelé Nového Vráta marný boj s českobudějovickým magistrátem o přemístění místního kovošrotu do jiné lokality. Každodenní hluk, těžká technika a prašnost léta znepříjemňují život lidem v obytné čtvrti. Průmyslový areál je totiž v těsné blízkosti mateřské a základní školy i zdejšího parčíku, který je pro vrátecké v podstatě jediným volnočasovým místem. Chodíme sem skoro každý den, ne každý den, ale tak je to jediná lokalita tady v okolí Vráta, že jo, nic jiného tady není. Obyvatelé Nového Vráta podali v minulosti na českobudějovický magistrát celou řadu stížností. Kromě zmíněných problémů je zajímaly také vznikající skládky v okolí kovošrotu, znečištěná voda a úhyny ryb ve zdejším rybníku i množství úlomků ochranných plastů z autobaterií zašlapaných do cesty. Jenže úředníci z magistrátu, kteří případ takzvaně prošetřovali, zde ale nic škodlivého nenašli. Podle magistrátu je nečistota v rybnících způsobena hlavně chováním obyvatel, kteří tady v blízkosti bydlí, jejich mytím aut a prostě jejich činností. Občas se tady auto objeví, ale že by ho tady třeba někdo na břehu myl a nebo dělal podobné věci, tak to jsem nikdy neviděla. Místní se proto rozhodli jít vlastní cestou a obrátili se proto přímo na inspekci životního prostředí. Odpověď ze životního prostředí potvrdila kontaminaci olovem v rybníku a v blízkém okolí. Vím hodnoty, které byly provedeny při posledním zkoumání z roku 2010 a v tomhletom velkém rybníku byly hodnoty téměř 140krát překročeny. Olovo se prokazatelně nachází i v okolní půdě, kde mohou být jeho hodnoty v některých místech překročeny až 8krát. Navštěvujeme tady vlastně hřiště, no a i nám, i rodičům záleží na tom, aby jsme tady byli v dobrém prostředí. O tom, že je zdejší prostředí zamořené olovem, většina lidí nemá ani ponětí. Rodiče sem vodí děti do školy a školky. V parku si denně hrají maminky s dětmi. Kontaminovaný rybník, jehož sediment obsahuje přibližně 14 000 jednotek olova, je rájem zdejších rybářů.
O tom, že jsou zde nadměrné hodnoty olova, přitom českobudějovický magistrát pravděpodobně dobře ví už několik let. To je akce Milion let stará, snažila jsem se proti tomu bojovat. Teď už si ale podrobnosti nevybavím. Zkuste se spíš obrátit na životní prostředí. Kdo tedy nese za celou situaci zodpovědnost a jak hodlá radnice se současným stavem naložit, tak i nadále zůstává otázkou. Obyvatelé Nového Vráta ale pevně věří, že magistrát začne konečně jednat. Petra Říhová, Jihočeská televize. Klíšťovou encefalitidou letos na jihu Čech onemocnilo do září méně lidí než za stejné období loňského roku. Lékaři zaznamenali 27 případů, zatímco před rokem jich bylo 69. Aktivita klíšťat je totiž v letošním roce nižší díky klimatickým podmínkám. Střídání deštivých období se suchem totiž podle odborníků klíšťatům neprospělo. Pro lidi a psy je to ale jedině dobře. To snižuje aktivitu klíšťat v přírodě, čili člověk v přírodě se méně setkal s aktivními klíšťaty. Encefalitidou, tedy zánětem mozkových blan, proto letos onemocnilo méně lidí než v loni. V Jihočeském kraji jsme od začátku roku do dnešního dne vlastně zaznamenali, tak jak lékaři hlásí, 27 případů onemocnění. Za stejné období loňského roku lékaři potvrdili skoro 70 onemocnění klíšťovou encefalitidou. Ke zlepšení přispěl nejen nižší počet infikovaných klíšťat, ale pravděpodobně také vyšší proočkovanost Jihočechů. Ta se pohybuje mezi 30-40%. Řekla bych, že ten zájem neklesá. Pořád je to ale málo. Jižní Čechy jsou totiž největším ohniskem klíšťové encefalitidy v republice. Bezpečné není ani městské prostředí, třeba v Českých Budějovicích. Klíště si můžete přinést i z procházky se psem. Jak ve Stromovce, tak na Sadech, tak klíšťata se vyskytují a vyskytují se klíšťata infikovaná. Lidé by příznaky této nemoci, které se podobají chřipce, neměli podceňovat. Od přisátí klíštěte je třeba sledovat zdravotní stav, jestli se neobjeví bolesti hlavy, teploty, závratě. Na očkování k praktickému lékaři chodí hlavně rodiče s dětmi. Dospělí se vybírají většinou očkovací centra. Pro vakcínu proti klíšťové encefalitidě by se měli přijít hlavně seniori. Čím je člověk starší a čím je jako celkově nemocnější nebo unavenější, opotřebovanější, tak i to onemocnění klíšťovou meningoencefalitidou u něj probíhá hůř. Jedna očkovací dávka stojí celkem 750 korun, z toho 600 vakcína a 150 korun její aplikace. Většina zdravotních pojišťoven na to očkování nějakým způsobem přispívá zhruba tak 500 v kalendářním roce. Třeba jsou tři dávky, druhá po 4 týdnech a třetí po dalších 6 měsících. Proti lymské borelioze ale taková obrana neexistuje. Letos je to 188 případů onemocnění lymskou boreliozou. Ve většině případů jsou to kožní formy. To předchází kloubnímu nebo neurologickému onemocnění. Nejvíc nemocných boreliozou je letos z Českobudějovicka. Tady marodí přes 40 lidí. Pak následuje Táborsko s 38 případy a Jindřichohradecko se 30. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. 140 metrů vysoký jeřáb je teď k vidění v Českých Budějovicích. Do areálu Českobudějovické teplárny ho technici přivezli před několika dny z Plzně. Jde o největší jeřáb v České republice a jeho úkolem je vložit vrchem do komína nerezové vložky. Celá rekonstrukce probíhá v rámci ocíření uhelných kotlů. Obrovský jeřáb v areálu Českobudějovické teplárny vzbuzuje pozornost místních lidí. Jeho rameno měří 140 metrů, tedy o 20 metrů víc než samotný komín. Ten se opravuje v rámci ocíření uhelných kotlů. To probíhá moderní technologií, takzvanou mokrou vápencovou vypírkou, která sníží množství spalin v ovzduší o více jak 80%. Nové směrnice stanovila Evropská unie a začnou platit od roku 2016. Snížení emisí samozřejmě týká všech hnědouhelných zdrojů, netýká se to jen teplárny České Budějovice, která spaluje hnědé uhlí. Teplárna musí tyto emisní limity bezpodmínečně splnit, tudíž přistoupila k realizaci ocířovací jednotky. I z těchto důvodů byla vybrána technologie mokré vápencové pírky, což je jedna z nejúčinnějších metod snižování oxidu síry. Vrchol teplárenského komína je v nadmořské výšce 510 metrů nad mořem. Začátkem srpna museli dělníci s bíječkama vybourat celé vnitřní ochranné pouzdro. Nerezové vložky, které jsou dlouhé 9 metrů a široké 3,5 metru, vkládá vrchem do komína obří jeřáb. Kvůli jeho přepravě musela být před několika dny částečně uzavřena Novohradská ulice. Komín má být vyvložkován do konce září, práce ale zatím brzdí větrné počasí. Je to nejrychlejší postup, protože pokud byste to tam chtěla dostávat spodem, byl by to menší díl a trvalo by to déle, protože nejnáročnější na tom není ani ten zdvih, ale potom to samotné zavaření vlastně té vložky vevnitř.
úzkostlivě sledujeme to počasí, aby to všechno se dalo stihnout v tom termínu. Tak velké rekonstrukce se teplárna dočkala po téměř 50 letech. Opravy vyjdou na 428 milionů korun. Práce začaly v únoru a skončí v roce 2015. Rekonstrukce teplárny se zákazníků nedotkne. I když ještě oficiálně nezačala topná sezóna, teplárna už od 3. září topí. V krajském městě dodává teplo do více jak 27 tisíc domácností. Lucie Kándlová, Jeho Česká televize. V novém autě mohou vyrážet k zásahům, tedy k požárům a dopravním nehodám hasiči v Suchdole nad Lužnicí. V sobotu jim ho předali zástupci města, hejtman Jiří Zimola a ředitel hasičského záchranného sboru Jihočeského kraje Lubomír Bureš. Sbor dobrovolných hasičů v Suchdole nad Lužnicí byl založen v roce 1884 a letos si připomíná už 130 let od svého vzniku. V současné době má 80 členů. Suchdol je jednotka, která je zařazená a funguje v kategorii takzvaná kategorie JPO 2. To je taková poloprofesionální jednotka. Je to jednotka, která doopravdy velmi často vyjíždí, protože my to Střeboně máme do tohohle území hodně daleko, takže nám tam velmi pomáhají a mají počet, jejich počet výjezdů v podstatě odpovídá našim běžným požárním stanicím, to znamená kolem stovky výjezdů. Dosavadní technika ale po 40 letech služby neodpovídá potřebám doby. Rozhodnutí hasičů pořídit nový moderní cisternový vůz s pohonem 4x4 podpořila finančně jak obec, tak i Jihočeský kraj. Náklady na nákup auta si vyžádaly téměř 5,5 milionu korun. Milion korun byla státní dotace z ministerstva vnitra. Potom další částku jsme dostali 850 tisíc z Jihočeského kraje formou dotace a zbylou částku, to znamená částku přes 3,5 milionu, platí město Suchdol nad Lužnicí jako zřizovatel jednotky. Tenhle vůz v Suchdole samozřejmě citelně chybí, ale je to značné omlazení toho kolektivu těch aut, které tam mají. Auto bude sloužit při zdolávání následků povodní, požáru, při dopravních nehodách a také u technických zásahů při likvidaci padlých stromů nebo při práci na odchytu nebezpečného hmyzu. Tomu odpovídá i jeho technické vybavení. Máme zde nainstalován osvětlovací stožár, který je v LED provedení a jeho výška při vysunutí je 6,5 metru. Ke speciálním novinkám ve vybavení auta patří i navigační tablet v kabině, který přijímá informace o výjezdech a slouží ke komunikaci s operačním střediskem Hasičského záchranného sboru Jihočeského kraje. Při výjezdu pouze potvrzovacím tlačítkem potvrdíme, že vyjíždíme k zásahu a dále v tomto tabletu je navigace, kde nám okamžitě vlastně operační důstojník Český Budějovic pošle mapu a směr a jízdu k zásahu. Jihočeský kraj podporuje fungování složek dobrovolných hasičů ročně zhruba 12 miliony korun. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Nové víceúčelové hřiště využívají od září děti ze základní školy v Českých Velenicích. 280 žáků se v hodinách tělocviku střídá na fotbalovém hřišti, atletické dráze a kurtu. Nové je i zázemí pro sportovce a školní dvůr. Město investovalo do modernizace areálu téměř 12,5 milionu korun. Děti v Českých Velenicích mají mnohem lepší podmínky pro pohyb a sportování. Kluci a holky ze základní školy se dočkali nového školního hřiště. To hřiště má velice dobré parametry, kvalitní povrch a je opravdu na vysoké úrovni. Kluci nový fotbalový plácek okamžitě vyzkoušeli. Postavili dva týmy, které si to rozdali mezi sebou. Je tady lepší povrch a na tom horším jsme si třeba mohli sedřít koleno nebo něco. Vedle hřiště je nový atletický ovál dlouhý 200 metrů, opět s kvalitním povrchem. Běžci mají ve Velenicích výborné podmínky pro sprint i delší tratě. Nechybí tu doskočiště pro dálkaře ani sektor na vrch koulí. Modernizace školního areálu děti a učitele potěšila. Oproti starému bude se nám krásně sportovat, protože původní dráha a původní hřiště byly ještě hliněné, prašné. Může tady hrát fotbal, sportovat, běhat, no a zahrát si třeba basket nebo volejbal. Na menším hřišti se dá hrát i tenis, nohejbal a vybíjená. Areál mohou využívat i děti z velenických mateřských škol a večer také veřejnost. Pro školu je druhou důležitou novinkou zrekonstruovaná budova. Naše hřiště nikdy žádné zázemí hygienické nemělo, takže to nové hygienické zázemí teď obsahuje šatny pro muže a ženy, samozřejmě také sprchy a WC. Pro školu má velký význam dispozičně upravený dvůr s novou dlažbou. Velenické děti tady mohou mít koncerty nebo divadelní vystoupení. Město zaplatilo za 3 stavby ze svého rozpočtu skoro 12,5 milionu korun. Děti potřebovaly hlavně nové hřiště. Učím také tělesnou výchovu a určitě se jim sportuje lépe. Třeba se díky novému hřišti zvedne v Českých Velenicích zájem dětí o sport. Martin Štěpánek, Jihočeská televize.
Z přehledu zpráv je to vše. Mějte se hezky a na viděnou. Rádio KIS Jižní Čechy. Každým rokem rozdává dovolené u moře i na horách. KIS Jižní Čechy. Jsme jediná stanice, která umí rozhýbat tisíce fanoušků s akcí KIS Party Live. Českobudějovické rádio, které má téměř 100 000 fanoušků na Facebooku. KIS Jižní Čechy. Hledá to nej na jihu Čech v jihočeské trefě CZ. Rádio KIS Jižní Čechy. Všichni milovníci psů, pozor! Srdečně vás zveme na bezplatnou akci Mezinárodní flyballový turnaj konaný 11. a 12. října od 9 hodin v Českých Budějovicích na fotbalovém stadionu naproti Kauflandu. Přijďte podpořit pejsky 5 zemí Evropy. Máte rádi skvělé jídlo? Příjemné prostředí a pohodovou atmosféru? Přijďte k nám do Hospůdky u divadla. www.hospudkaudivadla.cz. Největší přehlídka středního odborného a učňovského školství s prezentacemi českých a zahraničních škol. To je vzdělání a řemeslo od 1. do 3. října na výstavišti v Českých Budějovicích. Specializovaný autoservis Petr Rada nabízí nejkomplexnější služby v oblasti diagnostiky a opravy motorových vozidel se zaměřením na dieselové motory. Díky špičkovému vybavení a dlouholeté praxi v oboru můžeme svým zákazníkům nabídnout jedny z nejkvalitnějších služeb v České republice. Navštivte nás v jedné z našich provozoven a přesvědčte se o profesionalitě našich služeb. Potřebujete taxi? Volejte 14 014 nebo 800 14 15 16. Volejte taxi Budějovice. KM Výtahy. Komplexní služby v oblasti výtahové techniky, rekonstrukce a modernizace výtahů. Zvýšení užitného a jízdního komfortu, bezpečný a spolehlivý provoz. www.kmvýtahy.cz. Narodil se v Moravskoslezském kraji, vyrůstal na Valašských Kotárech a na prázdniny jezdil k babičce do slovenského Horehroní. Ve 13 se začal učit hrát na kytaru, od 15 let koncertuje. Hrál a zpíval se skupinami AG Fleck, Fleret, Každý den jinak, spolupracoval s Hradišťanem, s Českou televizí, s Bratislavskou Novou scénou i s Mahenovým divadlem v Brně. Udílel se téměř na 70 CDčkách, včetně sólových. Vydal 2 knihy, My tři a já a Kam na to chodím. Zpěvák, skladatel, textař a multiinstrumentalista Vlasta Redl. S jakým zážitkem máte spojené jižní Čechy? Ježišmarja, no já tady často i bydlívám, takže těch zážitků je hrozně moc. Ale nikdy nezapomenu na moji první návštěvu, když ještě Žalman dělal tady setkání folkových nebo jakých písničkářů. A když jsme vlastně se octli ve víru toho úžasného klokotu a kvasu, který prostě to všude po celých Budějcích se někde hrálo a všude se někde pařilo a všichni se všema družili. Já jsem říkal, ty brďo, tak tohle teda jsme bytě neměli. V jižních Čechách by prý chtěl žít každý. Myslíte si to i vy? Já bych si to taky zvykl. Mně se to tady líbí. Umíte relaxovat a pokud ano, co je váš největší relax? Rád zajdu na pivo a
sedím a koukám na nějaký fotbal nebo hokej a na nic nemyslím. Nemusím se o nic starat, všechno mi tam přinesou a do rána zapomenu na všechno, co mě trápilo. Co byste vzkázal našim politikům? To se nedá říct slušně. Kdybyste mohl být na týden kýmkoliv na světě, koho byste si vybral? To je otázka, v jaké situaci by mě ta volba zastihla, protože já bych rád strávil týden v nějakém ženském těle. Ale kdyby to mohla být bytost třeba i nějak nelidská, to je do jiného pořadu asi. To bude do Rádia Proglas tohle. Co vás dokáže opravdu potěšit? Mě dokáže potěšit úplně cokoliv. Prostě já jsem po těch chemoterapiích každý den, když prší třeba nebo je hnusně, tak říkám, to je dneska krásně. Samozřejmě jsem už tam, kde jsem ani nevěřil, že dojdu. To je, děkuju. Máte nějaký profesní cíl? No, tak jako mám, ale to já nesmím říct, že to se člověk z toho snadno vykecá a pak každé takové slovo je jak vypouštět si kolo. Věříte v posmrtný život? Já si dokonce myslím, že už po smrti jsem, ale po několikáté, tak fakticky nikdo nevíme, co ta smrt znamená, takže posmrtný život, samozřejmě ano, ale i v určitém materiálním slova smyslu, protože planety zanikají a vznikají nové hvězdy, všechno vzniká a zaniká a ve skutečnosti to je pořád to samé. To je pořád ta samá energie, která tu byla na začátku, tady bude prostě. Možná, že se zopakujeme, možná, že se to vyměníme, prosím. V příštím životě budu se snažit na to nezapomenout a být na vás stejně milý, jako vy na mě, ale jako v takovém tom jak bych tak řekl, reglementárním slova smyslu, jaký hlásají ty církve nebo různé organizace, které často nejsou tak neziskové, jak se tváří, tak v tomto smyslu nemám jasno. Lesní školky Pexidr proti vín. Potřebujete zalesnit nebo doplnit výsadby? Lesní školky Pexidr proti vín vám dodají široký sortiment kvalitních sazenic jehličnanů a listnáčů v požadované velikosti a kvalitě. Lesní školky Pexidr se těší na vaši návštěvu. Máte problém na silnici? Ne každý vám pomůže. Vaše nehoda? Naše starost. Spolehněte se na nejsilnější partnery pojišťoven. Nadešel čas pro pravé barmanské profesionály. Rozjeďte tu nejlepší barparty s exkluzivními likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. Není proč dělat kompromisy. Měníme chuť v ten pravý prožitek. Nové likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. www.fruko.cz. Hledá vaše společnost vhodné zaměstnance a nechce se potýkat s administrativou s tím spojenou? JR Profiservice SRO je mladá, dynamicky se rozvíjející personální agentura. Věnujte se jen prosperujícímu podnikání a starosti se zaměstnanci nechte na nás. Více na www.jrprofiservice.cz. Potřeby pro zahrádkáře, kutily a stavebníky. Moda show, kulinaření s Petrem Stupkou, alternativní životní styl a ezoterika. To je podzimní hobby. Od 16. do 19. října na Českobudějovickém výstavišti. Chceš pracovat v cestovním ruchu nebo v administrativě, bankovnictví? Zajímá tě obchod a podnikání? Baví tě komunikace se zákazníky, sleduješ módní trendy? Zajímáš se o elektroniku a další sortiment? Určitě si vybereš z nabídky oborů na Střední škole obchodní České Budějovice Husova 9. Na téhle škole se stále něco děje.